protože při práci potkávám spoustu zajímavých a kreativních lidí. Protože mám možnost vyzkoušet si práci v České kulturní instituci. Můžete být součástí zprostředkovávání české kultury v zahraničí. Budete součástí super skvělého kolektivu a můžete každý večer navštěvovat super skvělé divadla v Berlíně. Protože Berlín nabízí neomezené možnosti trávení volného času. Teď. Protože při práci potkám spoustu zajímavých. Neomezené možnosti. No. A třeba taky stihnete Jirku Kovandu.